Jak tam sedím a dívám se do mapy. Ne, já jsem úplně hotový. Úplně hotový. A teď pěkně vlastně. Teď ti dobře pojede teďko. No, to mi dobře pojede, jo. Jedem. A jdem. Tak ahoj. Čau. Kde vůbec? No, už jsme se ztratili. Nestratili jsme se. No, tak díky mojí skvělé navigaci jezdím tudy má roky. Protože jsme včera měli jenom 2 piva, jsme nezvykle brzo vstali. Pozdě, brzo, pozdě. Pozdě. Pozdě, na čas. Je to bájo jak cip. Jo. Krása. Jestli to je tady, protože to bude určitě nějaká vedlejší. Takový detail. Zjistil jsem, že moje skvěle vybraná nepromokavá bunda není nepromokavá. Azar. Tak tohle je Stockholm. Nakonec jsem se rozhodl jet s Tomášem až do Švédska. Já s sebou nic nemám, já nejsem náročný, nic nepotřebuju. A jsem mnohem rychlejší. Aha. Ty on po mně hodil botu, protože trasa je vybraná. Ahoj. Ahoj. Proklouzli jste nám kousek někde, ty jo. To je Marek, ale to je Marek. Co tu jméno si vybral? Čau. Ahoj. A toto je... Já si vzpomenu. Nakopni ho. Ahojka. Ahoj. To se vystříhne.
Začíná to být fakt zajímavý. Takový vítr, že se tady nedá ani chodit. Der Martin gemeint, der muss jetzt A? Tak jsem na Islandu. 2 stupně, mlha, občas trochu toho sněhu, někde se ještě válí. Tak mi při stavbě stanu praskla trubka. To je hezký. Do prdele. Jak to teď mám spravit? Já jsem zjistil, že jsem nechal doma tu rychlou opravnou sadu. Je fin fötter mig åt er, kan kvartoven om er. Jag har hand åt er stöd i din nåd. Takový pocit, že ten plášť asi už dlouho nevydrží. Ty vole. Proč ta levá strana jde vždycky tak? Zatím nejdelší islandský most. Autobusy zasraný. Těle z toho mrdne.
co se mi tady na tomhle ostrově fakt moc líbí, ty jejich řeky. Prostě všude, kde to teče, tak je voda tak čistá, prostě nabereš. Je to absolutně čistý. Nesmrdí to, nic, můžeš rovnou pít. Boží. Nejsou tady řeky, takže je tady jenom jedna jediná, ta je ledovcová špinavá, takže vyrábím vodu ze sněhu. Jde to pomalu, ale je to krásně vychlazený. Jo, tady je taková jako takový nic, široko daleko. Schnell! Krankenschwester! Wo ist Felix, wenn man ihn braucht? Der hat Gips mit. Ja, der hat eine Gipsbinde mit. Když to budeš otvírat, tak to musíš vždycky. Jo, jasně, jasně. Jo, když není ťukla, vždycky to zrobí. Warte mal, ich ziehe hier so ein bisschen das auseinander. Ich halte das fest hier, das andere hier so. Jdem? Tak čau. Ja. Noch einmal? Ja? Ja. Okay. Einradbahn ist nicht schwierig. Nur da. Da ist Island. Jsem takhle foukal na Islandu. Přišla ke mně nějaká paní se koupešnou dcerou. Začali se zajímat ne o mě, o to. Já jsem pumpoval. A vůbec jsem si nevšiml, že to mám blbě nasazený, jak je teďka. A tak jsem se tam s tím nadřel, napumpoval jsem to, nevím, udělali si fotku, odjeli, já jsem taky odjel. A já jsem po 200 metrech zjistil, že to mám boulu jako prase, ne? Takže jsem to musel vypustit a foukat tam tou malou pumpičkou znova. OK, 3.5. Jak poznáš, kudy mají Tomáš ve Švédsku?
Všude, kde projel, jsou kolem cesty sežraný všechny maniny. Tenhle tunel má 3 kilometry. To je strašný, auta jsou tady jak letadla. Já tam nechci. Hodně blízko. Toto jsem dobře posral. Dovnitř, všechno dovnitř. Chci taky dovnitř, vole. Na kašu, vole. Tohle se dokonce ani Tomášovi nelíbí. V lese, takže ta šance, že to koupím, je strašně malinká. Takže můžu být v klidu. Je neuvěřitelně těžký zapálit mokrý dřevo hned po bouřce. Víc jsem se zahřál tím, že jsem ten oheň udržoval, než tím,
Přímo tu. What's Vastan? Let's see. Maybe it's... I stop it a bit. I speak English, alright, I'm speaking English. And there is the sunset, and you can see this Bolgafar there. We're in the middle of Nordland. Yeah, this is my friend Elias from Spain. Well, Russia, Spain, mixture. Russia, Spain, yeah, mixture. Mixture, yeah. Yeah. He's crazy. Well, I'm not that crazy today, but you know, I think I'm not crazy as Thomas, who's making this video blog, because he's pedaling even when he's going downhill. How crazy is this? And yeah, of course, I think I'm really happy to present this land, because it's not just about pedaling. This is Nordland. We're now 3 kilometers from Vasdalsvik, which is a really nice port here. And particularly this area is really nice. You can see, show it. It's a lot of green trees, very nice summer vacation. There's many people from Oslo, from Trondheim, coming here just, you know, to relax in this lovely Nordic landscape. And in summertime, you get here white nights. You know, right now the sun will go down at around 9:30, but in summer you got amazing polar days here when the sun never goes down. So people like, man, people like, you know, this landscape, this nature, you know. Well, see you later. See you later. Hezký. 67 stupňů, 13 minut, 44 vteřin. Severní šířky. Tohle je nejsevernější bod druhé výpravy. Dál už nepojedu, protože je to tady prostě strašně těžký. Denně nejsem schopný najet víc než 50, 60 a někdy je to třeba 20, někdy je to 30. Už nemám čas, nemám síly, dochází mi peníze a prostě tady jet, to je pořád nahoru, dolů a už mi z toho fakt začíná trošku hrabat, takže lofoty se nekonají. Co je fakt krásný, tak to, že když jsem se dozvěděl, že když se člověk chce dostat do Švédska, tak je to asi 20 km do kopce, do hor, takže se asi hezky projdu. Stará silnice. Od roku 75 tudyma prakticky nic nejezdí. Ještě pár dnů nazpátek bych nikdy nevěřil, že to kdy řeknu, ale budeš mi chybět, Norsko. Jo, tak těžký to bylo. No. Moc se mi odsud nechce, ale teď mě čeká Švédsko a nekonečný dálavy, nekonečný lesy a po Švédsku Finsko a nekonečný lesy.
Aktualizace skladu. Počet zbývajících náhradních drátů činí celý jeden kus. Ty kokso. Tak jsem to rozbil úplně. And now I'm going to jalgratatehas. I think here we will be. This is Bike Kitchen and this is Misha and he will talk you something about this project. I think it is very good ideas. Yeah, thank you that you visited us with your crazy one-wheeler. I think there was one wheel missing, right? No, that's all. Yeah, you hear that often, right? Yeah, welcome. This is jalgratatehas. We are a kind of do-it-yourself bicycle workshop where people can come and just restore their own bikes or restore one of our bicycles, and they also can build one of those bicycles we have already finished. It doesn't look that the bike maybe work, but they definitely do. They are finished bikes there. And it's really cheap here. You charge €5 and you repair whatever you want if you have bicycle problems with your own bike, and we help. We are like professionals, of course, and we know everything. And we will help you with your bicycle problems. And you also can rent bicycles here and learn a lot, like everything what is connected to bicycles, like 1-wheel, 2-wheel, 3-wheel, everything we will. Cargo bicycle. Yeah, exactly. So it's just a cool place for people who like to do things with the hands and like are passionate about bicycles. And very beautiful. This is so random what you're doing. Tak Tartu si budu pamatovat ještě hodně dlouho. Typo. To je skoro jak na Islandu. Mám takovej menší upgrade. Strašně špatně se s tím jezdí, nesmím to moc naklánět. A jsem jenom o trošičku míň mokrej, ale mám deštník. Dík Mílo za nápad. Myslím, že ti lidi tady je město Válka. Ani nechci vědět, co si mysleli, když to viděli. No jo. Čím víc se přibližuju Rize, tím víc to stojí za hovno.
je ten člověk, který jel od prvního dne. No, já. To bylo tak hrozný se sem dostat. A ještě nejsme v cíli. Ale tak úžasný, protože sněží. Sněží, krásně sněží úplně, budou Vánoce, že vytáhneme stromek a budeme ozdobíme a budeme si vlastně na Tak jsem se po 20 letech setkal s Kubou. Po 20. Chodili na střední. Školu vlastně říkat nebudem. Školu ne, no. Ani to neumím, má děravej půl litr, co jste mu to dali? Děravej! Já tam je. Ahoj. Víte, křidlovka znovu. A i ty jeho kamaráde. Čau, Island to není, jsou to křidlůvky, jo? To má zdar, nedávno jsme se rozloučili, že na čele. Hele, tenhle člověk říkal, Tome, já pojedu s tebou. Já tě budu natáčet. A pak, Tome, já jsem si to tak trošku rozmyslel. Tome, tak ahoj! Hele, já jsem slyšela, Poznal tou smradlavou pusinku. Ahoj. Tome, já jsem slyšela, že ty pojedeš Hozatýšu do Almě. Čau, čau. Ahoj, sousedé, bylo mě Hele, on už se... Ještě jednou! Ještě jednou! Už ještě jednou! Už. On se prostě rozpadá. A Tome, kolik to má kilometrů za sebou? Jo, kolik mám, no? 11 000? Tak typujte. 11 1080, nebo kolik jsem tam viděl? Já typu 10 800. Tam byla ještě 0. To je borec. Ale já jsem to skoro taky uvařila, se říká 11. Skoro 11, no. No, vidíš to. Jako tohle má víc. A to jenom na jednom kole. A ještě já prosím režii, zaberte tam toho pána. Zaber ho, zaber ho. Já schválně bokem, jo. Mě nikdo neviděl. Počkej, ty jsi mi udal to s tím sádlem. Tak. Tak to asi nechám, až to neviděl. Jo. On se zašpinil ruku. Já vím, že jo. Má další poust. Poněkám, jako to. To nemůže jít rozpít. No jasně, to jsem si vyslavila. Jo, to je jasný, to je...
On musí do nějakého systému dolů. On musí s tím zřejmě mít problém. Pěkně se postavte, stavte se. Invalidní, jo, že se vrátí. No a Alanko, teď zmáčky to červený. Který? Bravo. Tak, já doufám, že se vám nový video z dílny O kolečko míň líbilo. A jelikož mi se s tou pomohlo hodně lidí a ten seznam je fakt dlouhý, tak abyste se při jeho čtení nenudili, tak my vám tady něco zahrajeme. Tohle je hroch. A toto je čára. No, mě uznáte. Tak je. Týden jsme tady zavřeli. Ty kráso, se fakt nečekal, ty že to dáme na poprvý hnedka. Kokso.